Dámy a pánové, bez důkazu challenge je jedna z nejzajímavějších věcí, co se týče hry Phasmophobia, a dneska se tomu koukneme na zub. Pane bože, co jsem to kurva řekl? Já jsem v životě nepoužil, že se něčemu podíváme na zoubeček. Ale dneska jsem udělal změnu. První věc, co však potřebuji, je rozsvítit. A to nepůjde jen tak, pochopitelně, musíme ještě zapnout pojistkovou skříň, která bývá buď tam dole, kde jsem byl teď, a nebo tady dole, a nebo nahoře. A je tady, takže to je ideální, nemusím zbytečně chodit nahoru. I přesto, že tam asi momentálně, možná tam prostě půjdu. Teď potřebuji najít jako místnost, jo, rozhodně bez důkazu challenge úplně bez místnosti nejde hrát. Oj, tady je docela zima, ale to je asi všude stejně. Avšak! To bylo kde, to jsem vůbec nepoznal. Jsem chtěl říct něco nehezkýho, ale já jsem, no, už jsem to poznal. Jasně, tady je duch. Půjdeme radši pryč, protože konec konců to prokletý zrcadlo sežírá docela hodně naší příčetnosti a já, věřte mi, už takhle nejsem příčetnej. Jo, fakt hodně jí to sežralo. Jdeme se podívat ještě na orby, protože orby dostanete i bez důkazů. Jenom jako co se týče mimika, jo, jen tak tam poletovat nebude. Ale pokud bude mimik, tak tam ten orb bejt může. Vezmu tam i docka, abych tam měl světlo, protože proč ne, a vezmu si tam aspoň jeden krucifix. Protože bezpečnost je důležitá, musíte se chránit, jinak dopadnete velice špatně. Dáme si tady světlíčko. Možná, že nejlepší způsoby byl prostě začít okamžitě útok a jenom čekat, co to bude za ducha. Když na to nepřijdu, tak si zapnu další hru. Jenomže to je prostě až moc jednoduchý. Já potřebuju, aby to video mělo aspoň nějakých těch jako 7 minutek, to je tak jako ideální. Zapl větrák, je mu horko. Já se s ním můžu jenom jako stotožnit, jako doslova mám tady vedro, klimatizace bohužel ještě není v mý pracovně. Takže taky bych si větráček zapnul. Dobrá, co já vezmu? Je sůl. Sůl je podle mě dobrý start, protože tím už minimálně jako, tím už prostě jednoducho poznáte, že jo? Ten raid odpadne. A umí rozsvícet? No takže už mi odpadla i mér. To je nádhera. Dobrý, řekl bych, že to stoupnul. Jo. Dobrý, není to raid. Raid nikdy nestoupne do soli. Ten orb tam není. Nemimik. Jdeme zjistit, zda není náhodou duch Onryo. Což se dělá pomocí velice jednoduchého a známého testu, minimálně co se týče mého YouTube kanálu, protože to používám téměř v každém videu, a to je prostě vzít tyhle krásný svícny a zapálit je. Ideálně doporučuji mít smudgestick. Tak, zapálíme svícny a při třetím nebo čtvrtým sfouknutí by se měl Onryo pokusit o útok, bez ohledu na moji sanity. Všem vám bohužel musím říct, že z mý vlastní zkušenosti se mi to ještě nikdy nestalo. Ty jsi přestěhoval? Jo, přestěhoval, ale i tak mi sfoukl oba na jednou. Ještě jeden. Pokuse o útok a definitivně jdu pro Onryo. Vypadá to, že to není Onryo. Ano. No, dveře. Mám to tam. Super. Pravděpodobně to nebude ani démon, protože bychom se určitě už dočkali lovu prvního. Démon má tu schopnost, že dokáže lovit bez ohledu na vaší sanity. Začínají mi docházet způsoby. Avšak naštěstí ještě tady je Banshee test. To bylo poprvé. A to bylo podruhé. A po třetí, a máme prodáno, pánovi tamhle vzadu, není to Banshee. Perfektní. To byla krásná aukce. Dobrý, bohužel jsem se už dostal do té situace, kdy musím prostě si snížit sanity uměle, protože teď už nemůžu dělat nic, no, jenom čekat. Takže ty nechceš lovit ani na 55%, dobrá, musíme ještě trošičku snížit. Jenom tak jako ťuknout. Neloví ani při 45%, to nemyslíš vážně. Já mám 34% sanity a ten duch neloví? Že by to byl shade? Nyní 14%, jestli nezačne útočit, tak já nevím, no, co to je za ducha. A tak dal bych si foto, že? Ty jsi Deogen? Ty jsi Deogen? Je možný, že to je Deogen? Ne, on nespomaluje. Co to sakra je za ducha? Mám jeho fotku, ale. Krásnou fotku. Co je to za ducha? To nebyl Deogen. Jako by to byl Hantu nebo něco takového. Velmi zvláštně změnil rychlost průběhu lovu. Já se si nevšiml, jestli mu nešla pára od huby. Teď zpomalil jako hodně. Ne, vzdálenost nehraje roli. Zatím můj prvotní volený je Raichu. Protože Hantu má tu schopnost vlastně, že při útoku
mu jde pára od pusy. Ale že by byl Raichu takhle pomalej a on zrychluje přece, ne? Když on se tam rozsvítil. Není to Revenant, že jo? Ten by byl mnohem rychlejší. Není to Oni, to se mi teď mimochodem potvrdilo. Oni neumí tenhle ten event. Shada nevím jistě. Však rychlost ducha na něj velice nepoukazuje. Rozsvítíme mu. Ne, to nehraje roli. A co teda hraje roli s tvojí rychlostí? Ani blízkost nehraje roli, tak co? Proč jsi tak pomalý? Ty vole, vys*** se na to. Teď běží mega rychle. A teď zpomalil. Jak mi našel do jiného patra, tak zpomalil. Jako, Huntu by dával největší smysl, ale tam jde o to, že mu nejde ta pára od pusy. Nevím. Asi Huntu. Byl to Huntu, byl to zabugovaný Huntu, to se mi stalo poprvé, že jsem neviděl u Huntu a takový to vapování od něj, já nevím, jak to jinak nazvat ještě. Zkusím jinou strategii tentokrát, protože tahle strategie je sice hrozně hezká, ale už jsme si to několikrát vysvětlovali, že je absolutně zbytečná. Prostě mnohem lepší strategie je tam jít. A když to nezjistím z prvního Huntu, jet znovu, přijet znovu a jenom to takhle prostě prostřídat. A máte 5000 na účtě velice rychle a velice snadno. A co si budeme? Sice to není nutně uspokojivější, ale je rozhodně fajn to mít za chvíli. Tady máme hned skrýš, no to je krásný. Tak, kde pak je tvoje místečko? Zase nahoře? Ne, tady dole, to se mi nelíbí moc. Tyba, ty jsi přímo u mě, jo? Aha, a to je přesně ta situace. Teď krásně jsem viděl, že je duch Obake a to je všechno, co potřebuji. Avšak nenechám se nachytat, může to být mimik. To si ještě zkontroluju. Je to Obake. Nádhera. A jsme tady do třetice. A kuchyň. Ten si jde pro mě, ten si jde přímo pro mě. To se nestalo, panebože. Dobrá, budeme typovat, budeme rozhodně typovat. Nepoznal jsem absolutně nic. Já nevím, dám třeba Oniho. Démon, no, tak toho jsem poznat rozhodně nemohl. Už nevím, co mám dělat. Mně padají se mi duchové, který nejdou poznat tuto. Zase běžel přímo rovnou ke mně. Je to možný? Tentokrát už Thai? To je o něco rychlejší, řekl bych. O něco rychlejší než ten Moroi předtím. No jestli to teď nebude Thai, tak já už nevím. No hurá, 5410 jemích. Tak jsem to dal na ten třetí pokus. Ještě, že mi to nestálo ani o jeden pokus navíc. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Mějte se hezky a čus.